Vítám vás u dalšího Enterprise z zápasu, kde bojují o Ascension Pointy. Metizport mají v pohodě soupisku a měli dokonce lepší kurz než EP na betting stránkách, jakože Bookies si myslí, že vyhrajou Metiz, takže uvidíme. Starky, jak je dobrá kamera. Doma taky dobrá kamera. Úplně dělají schválně, kámo, ty hráči si dají ty kamery tak, aby prostě tam měli co nejméně jakoby všeho vidět. Nebo si ji nezapnou vůbec, kámo. Nevadí. Jdeme na gameplay. 2v3. Winnable, tohle je winnable, kámo, máme dva smoky, smokni něco. To stykuje, ne? On stojí ale na bombě přímo. Jo. Škoda, jeden duel by to rozhodl. Tohle je správná webka, chat. Takhle by měli úplně webku. Plentíček zdarma? Co se děje, kámo? Proč jsme plentli zadarmo? To nevypadá dobře zatím. Takže, jo, to byl dobrý kombo. Můžeš se dostat do tier 1, když budeš hrát tvoje jakoby S tier, jakože. Počkej. Jo. Prohráli prostě bonus, kámo. Nevadí, no. A ještě všechny zbraně jsme přišli, kámo. WTF. Big W. Kámo, my dostáváme totální, jakoby štompíček zatím. Kdyby ti přišla nabídka nějak, který na tým přijela by si? Jako teď, ne? Takže zítra bych jako moc začal hrát. To by za první to je nereálný a za druhý bych musel všechno úplně překopat, no. I feel this depletes Enterprise's chances. Sure, Killers gets a pick, but I feel there isn't much to be replicated. Killers doubles up. The only thing that Doma can hope for is interrupting the spike plant. Plus ještě nejsem furt 100% jakoby spokojený třeba ze svou aktuální formu, takže kdo ví, jak by to dopadlo. Joj. Tomu klač 1v2. Tomu tam prošel doleva, on ho neviděl. GG. Ne, Magnum byl pívní. Monster... No Monster byl tier 1, když nebyla franšíza, ne? Nebo si pamatuju špatně? Monster byl tier 1, když nebyla franšíza, podle mě. At least they had the guarantee of Doma, and he comes alive now. Twistem byl tier 1, no Twistem byl... Not much help Jo. this round. Doma with a triple to pad up the stats. He knows ops to get in the ultimate. Wait, I've seen this play before. Yeah, but it doesn't work out that great for EP. It's Metizport to get most of the picks. Enterprise probably well, they're probably thinking we shouldn't have done that now. Got to play catch up. There's his off angle here. Yeah, it's whether they shouldn't expect him here. One isn't enough, and he won't even get that. Yeah, that round falls back to Metizport. Enterprise not really able to chain things together. Metizport set up nicely for this one. Seekers enabled. Enterprise seemingly wanting to get information sooner rather than later. Shows forced out though, as Juicy wants to be aggressive here in his takeover of Hookah, Starkey in the smoke. I don't think he'll be sticking around too long, especially with the smoke about to dissipate. Doma does fall down, so they do realize that he's there with a boom bot exploding in front of him. Still, Starkey finding that one pick. It does set things in favor of EP, especially when Doma's holding on his ground. He is strong today. He's winning these individual fights, and it's exactly what Enterprise need of him. Půlka kafe v píči. I mean,
one round that they've won so far is because he had the read that it was going to be a B execute, and a similar thing's happening. Tam jdou. It's just whether they're ready for this fight. Anguist in a one. To si děláš prdel, ne? Tam šli? Clutches out for this push to come in through a short. One should go down. Zeke doubles his kills total, I think, with the showstopper into Jusu. Rico! Tvrdý Ríšo, díky za hosting. Zdravím všechny. Čau psa. What opts out of the next fight? He knows he's low, so he needs to be favorable on the next swing. Doma does aggress. To je se prohraný kolo, by the way. Wasn't with enough HP Nebo? to try and stabilize with a headshot himself. Shinnok down to 1v2. Ty vole, prosím. Nebo nevyvinul, nebo revealnulo. Nice. Levels of like a 13-4 win or whatever. Čuma to jako umřel Zeke. Zjáš prdel, ne? Tak si dostává Luci. Je tvoje sírečky jsou některý prázdný prostě. Enterprise trailing Metizport. We're very quick to react with that TP and have broken through a weakness. Now exploiting it. But now they need to stick the landing as well. Tohle by se hodilo už jako dost. And post plants from distance. You have the incendiary grenade, but also the orbital strike beside her. Plenty to be playing around from distance. Anguist sitting in lamps. Ultimate's gonna come out, wasting any time. Anguist, lovely peak, lovely kill. On co dává ten týpek, chápeš to? It's even rougher for Starkey. Yo! Not like this. he's on the phone as well. Který jsou nejlepší sírečky, čot? Ty mekáči, to je skam hrozný, ty mekáči jsou 3 za 100, ty vole. Trying to bring some world champion fanciness to the equation, but doesn't quite pull his point across. Yeah, this round's going to Metizport. Čau, Čechyňo. Beating around the bush. That's how it is. It's just a matter of Enterprise trying to find some extra damage, right? Make sure that Metizport. Já jsem český skvad aktuálně, Čechyňo. Let's be fair, it can be easily broken, especially with a few more picks. Or at least it's maybe doing a bit of damage. Getting your ultimates online if you can. Burzy fighting within the smoke. Doma last alive, just got the Seekers online, but 1 versus 3, just with a shot. Jasno, shorty v kapse, co dělá za věci? About to come in because they have the read that's been winning them the 2 rounds that they've got so far. Just. Winning individual fights would be a start. A great start. Já musím fixovat ten režim, že za 6 dní už musím vstávat třeba 9:30 ráno každý den. Masters budou od 11. Jako člověk, no, to bude zajímavý. To je strašný. Já už mám nastáváno, MX, já už mám nastáváno za život, kámo. Já jsem od kolika člověka mám na základce. Od 6. Juj. Jsme se projebali? Ne, dobrý, vyhrali. Nice shot, škoda nedal druhýho. Ten skin se mi líbí, ale... 5:30 ráno lidi stávají normálněji. Kolik stáváte? Průměrně. Když vezmete víkend a všední dny dohromady. Podle mě lidi stávají až 5:30 většinou. 7. 5. Tady zlekuj, tady byl až do půlnoci, kámo. 5:45, 7:30, 7, 7:08. 4 ráno. A vyhrali jsme. Nice, kámo. 4:8.
Na kolikátou ráno, na 8 ráno už byli ready, jo, prostě. Čerství každý den. Respekt. Co je tým MZP, tam mohl hrát Alešek, actually. Alešek tam měl trauty. To je Orga docela dobrá, actually. A očividně se jim daří jako víc než nám. No, takže, když vyhrajou Chaby, jak to myslím. Nice, to budou top 3, když vyhrajou teďko. They don't have many rifles this one, but they are slowly upgrading to some rifles. They're low on numbers. Enterprise this time need to be a little bit more diligent about where they plant. Kolko se hrálo 0-0. To ať nahoře, MT, máš ty kosočtverce, nevím si na telefonu, jestli na telefonu to asi není vidět, ale jsou kosočtverce pod stavem. Je 40, tak máš pod tím takový čtverečky, jako jsou prázdný a až někdo vyhraje mapu, tak tam bude mít plný ten čtverec. Když mluví o fotbalové matematice, to nevím, kamo. Nejsem Mickey. Prvá mapa, jo. A je vlevo nahoře, vidíš, jakoby, jaký jsou mapy a když je nějaká odehraná, tak tam je skorečko, jako vlevo nahoře. OK. Orbital strike. It doesn't look like the game plan for Enterprise is to get that up, to get it online. In fact, the showstopper, I think, is the thing that's been read into. Yusu pushing all the way down market. Nah, prosím. But he might find the Brimstone right in his corner, and he does. Come on. Lucky knew exactly what to do with that. Juicy rather. Kámo, tady každý má volhek do píči, ale on ten neumřel ani. Zatím tohle kolo bylo životní kolo, kamera od Metis. Nalevo! Nice. Kurva. Je ty Metis životní kolo, kámo. Ty první 2 killy jako... Kdo je zapnutý? Škoda, že nešel za 2, kámo. The Seekers reveal quite a bit of information, which is why Metizport are very quick to rotate and bring another 4th player. Orbital Strike does take the 2 players defending the A site out of the equation, so a simple plot will come through. Dobrý multiny, kámo, Spidermanský. Spike plant denied. Back into lamps, that's 3 players in there. Timing Majas? Nemá. No one's there though. Nemá. Shinnick is trying to find some pressure on from the high ground. I dal kill, nice. From the rest of them moving in from showers. Shinnick wants to move through, but he's baited out where Starkey is waiting. This is crazy stuff from EP, finally playing like a unit. Crazy stuff from EP, vole, slyšíte to chat? Job's already been done. Enterprise finally seem like they're back in this match. 12 hodin denně a víc, jak jsem ho prostě za 2 roky byl schopný vymrdat taky. A Muffin mi to dal strašně dobrou jako přirovnání k tomu, že jako čemu se divím, že jakoby na té úrovni, kde je Mixwell, a na jaký jsem to třeba už teďko já, nebo počkej, ale všech mini a takhle, tak je strašně těžký, co dělá ten Burzion se posunul. 3v3 je strašně těžký se posouvat dopředu, protože to je, kámo, kdybys byl už jakoby vysportovaný sportovec, vysekaný, kámo, schodí do fitka, vole, 6krát v týdnu, chápeš? A druhý týpek byl prostě tlusťoch. Joj, nice, epe. A když jsi prostě tlustej, tak schodíš, kámo. Jo, Boris mu to nelepí najednou. A lot of commotion going on around, so they may not want to keep the pressure on towards B, but they hold noise. Go for the TP, they're going to run right into Shinnick as a marshal. Takže tak. They're also worried, I suppose, that play could come. Takže by odpověděl na otázku, tak obávám se tak 14 000 hodin, no. První 2 roky jsem dal plně, kamo, 3 až 4 tisíce hodin
za rok. Fakt se dělám prdel, plně přes 3000 jsem měl určitě, spíš tak 4, kámo. První rok určitě, fakt. To poslední rok jsem nahrál nejmíň, actually. A to hraju furt dost. Aničko jí za follow. I think they're just thinking because they're up against Liga that they don't want to use a big ultimate, but that could be a big mistake if they're not careful. Angrist has found himself a phantom. It's only big weapon. Čeká za ruky crazy. No někdo, on to i přepočítával už, kamo, Spike pro mě nebo někdo. To vychází kolik? To vychází 8,7 hodin denně? Z takovýho, nebo jde to jako zaokrouhlit na 10 s tím, že bys nemysnul ani jeden den? Ale jau. The players on B need to go do something. They're gonna need to take some space, take some info. Kdybych nenapoval s chatem a tedy, tak je tohle, to je takový na piču udělaný od review, no, jakože od review properly bys neměl dělat nic jiného a dělat si zápisky a valoplenty, ale tohle je furt lepší než nic, no. Kurva, jaký ústřel, vole. Tady vidíš prostě, co oni berou za angly, furt dokala to vidíš. A ta meta se někde mění, někde je stejná, aspoň se ujišťuji, že ta meta je stejná. Ten Burd z jeho peak backside prostě po pitchy angle, to, co hodil Zeke po pitchy angle. Chápeš? Dujíčko s mentolkou, no podívej, kámo, to funguje takhle, kafibarka. Včera jsem hrál s Minim, řekli jsme si, že dneska zahrajem. Každopádně samozřejmě je přednější, aby udržovali dobré vztahy a tak dále s teammatema, takže záleží, čum. Mini, kam ten strom, duo s Minim, v tom případě, když nebude Mini s klikem, nebo Mini s Robím duo, pokud ano, můžeme s mentolkou. Pokud mentolka bude chtít a pokud nebude, bude s Vanzeruem. Pokud Mini nebude mít duo, můžeme s Minim, mentolka může snipe s Vanzerem nebo solo. Můžu revivenout Aleška. Těžko říct, co bude, kamo. Nezáleží to na mě, kamo, ale Enterprise are so back. Vole, čas strávený, vejstnutý, ale jako kdybych měl nějakou normální práci, tak bych stejně podle mě si myslím, že jako bych rád hrál, nebo bych chtěl streamovat. Takže je to jako spojený nějak. Práce tě nemůže bavit? Je pravda. To jsme projebali. Flash, shorty do pusy dostane. Dostal shorty do pusy a hit do tělíčka. Mě v nějaký práci? No, já sebe taky ne, proto jsem Kridoček, já se nevím k tomu ani dojebat. No, to je další věc. Že jakoby být někde zaměstnaný pro některé lidi je prostě mnohem podle mě lepší, než to, co dělám já, protože já prostě nemám na sebe bič, ten bič na sebe jsem já sám. A to je jakoby strašně nebezpečný, ale... The moment he spots someone, they just rip them from existence. Crack that skull and say goodbye. Night, tuck to bed. Nice, kampom OT. To bylo to už nic, jo to jo, ale to muselo to být, že jo. Ty vole, na úrovni evropského profi hráče v LoLku, já se dělám prdel jako mechanicky. Takže jako... To taky je jednoduchý, proč to funguje mu stream. Nice, kámo, Enterprise on the rise. Hlavou ne, jo, to jako...
Metizport will try their luck elsewhere. Neříkám, že je to profi hráč, ale Mechanics má jakoby S-tier, no. Momentum jak svině, že, MT? A hlavně ty MBTs to nějak úplně ztratili, tu momentum. A jakože duely začali, kurva, prohrávat až na tohle týpka. Tuhle ten týpek je tier 1 materiál. Opat je good, ale umí asi tak 5 až 10 čempů. Kámo, to, že neumíš čempa, zase se nepleťme, to pak vysvětlím, počkej. Ne, kámo, jsme projebali, jo, ještě. To jsme ještě projebali, kámo, to je disaster. Kámo, za 3 hry. A půjdeš, kámo, na gold a dáš do piči 20-0 s tím Yasuem. Takový je porovnání, jakože Dia a Goldu a prostě být Challenger West s jakýmkoliv čempem. Kámo, Čech to říkali Kejdrel, kámo, že Opat má jednu z nejlepších, jakože movement mechanics, vole, co kdy viděl. Tady se bavíme o proscéně a já se nebavím o proscéně, ty se bavíš o proscéně, tady další. Co to je? Nejdelší popin na světě. To jako zahraješ na úplně nadprůměrným úrovni, jenom to plně myslel tak ten NEJTŠÍ, že jako pro hráči nemůžou hrát na proscéně víc než ty jejich 3 postavy třeba, no. Ale souhlasím s tebou, Dark Hunter. Kámo, co robí ty EP zase? Na defendu po druhý, kámo. Tu ten duel, prosím, Starky, pojď timing, pojď baby. Ne, baby. O, Vícer. Ok, a actually, co byla tam mouskem? Tam mouskem se mi líbí, kámo. Tam mouskem je lepší než tady, vole, čelokem. Imagine if the spray worked. It's the right idea, but I like where side is positioned. Almost got. Díky ďábel. He is killed just before and a molly comes down. Za Nazors. To je nebezpečný chodit po rukou, kámo. Miluju, kámo, všechny gendry. Nemiluju Shinoka třeba moc. Prosím, aspoň jednoho jas. Prosím! Viděl oba. Kam jdeš? OK. Už vím, kam jdeš. He said about like fracture being a guarantee for Metizport. I would have said an 11-5 lead on this map would have been a guarantee, but here we are. Right? Right off Enterprise in any given situation. Jo! OK, jeden Thanos minus, kámo, z Metizu. Je Starky a by the way IGL, a jo, ale cením, kámo. Smoukni se do piči. Ok, tohle je ještě lepší, vole. Tohle bylo nejlepší, co mohl udělat, takže jsem nevěděl, že to může udělat, ty vole. Jebe. Počká na retake a má smoke pro tým. A má jako Viper Wallu, ale kámo, ten mi dělá věci teďko, vole. Dobrý, Killes mi neudělal moc věc, ale víme o něm, pohoda. Stykni to. Dobrý. Co dělá? Bouří, kámo. Oni ho tam nechali samotnýho. A dostal timing! And it's Yas to collect it. He's been so crucial on these extremities, on this solo journey himself. Sure, he's had killers around with him, but that was all Yas. Ne, kamo. Ne, kamo, co robíme? 30 HP, 30 HP. 30 HP! Ty koko. And that means that Starky now is all by himself with killers dropping. Oh no! Back to another round of OT we go. Starky required a 1v4
Takhle jsem smutný. Takhle. He's going to wait for the molly to drop, but that's when Metizport will arrive in numbers. We'll try and take one down with him, but no. He didn't. Pojď, zabijči, pojď. Ty jsi kokot. Oh no, Yas caught with his pants down. Also not what you would expect on to ne. We'll try and post up. To jo! Jo, kámo. Zachráněno. Fnatic doma, vole. A jsme doma. Kámoško, to jak dal 4, jako. Jak dal 4, vole. Viděl ho? On mu vzal ace? To byl dobrý klip, jak svině. Okamžitě tady na Twitter, vole, to šernu. Vystřelilo hodně lidí, no. Tak to je blbý. To ještě na teleport ready, ale tam je světka pušnutá. They realize Birdie's close, but he needs assistance, but takes the fight himself. JooSoo is able to find one. Does he go for another? He would be crazy to do so. Máme hooku, kámo, to je blbý. Ta fejtka tam. To nestihne, ale... Musí na to umřít Sky, kámo. Jestli na to umře někdo jiný než Sky, tak to bude disaster. Jestli umře někdo jiný... Nice! No, jsem třeba na to Sky. Ne, klid, nice. Pičo, to bylo nádherný, jaký comeback, 5-11, kámo. Ale hráli jsme jakoby vlastně... No já jsem v tu dobu jsem já nebyl profík, ale myslím, že jsem hrál Twitch Rivals nebo byl. Ne, byl jsem ve Subahausu. Jak jsem to hrál? Asi mohl mít dva profíky max? Nevím, jak jsme to udělali. Že jsme hrali 4 profíci. Takže místo Kaja to bylo actually nice, no. Tady bonusek vyhráváme? Nevyhráváme, to je málo tohle. Jak tam byl právě spolu obří, kámo. Těch tvých rivals, to byly 3 hry dohromady, to byl teamfight jak těch LOLko a Valorant. To je škoda. My jsme byli první Valorantu, ale ostatní týmy se jim nerozhodlo, takže jsme byli celkově, kámo. Já ne, ale kamarád tier 2 co prodával. A to neřešili nijak. Já vím o té tier 2, no. Italský hlavně, ale jako no, víceméně každá liga to někdy udělala. Jo, dobrá control. Nice, Starky, kámo. IGL, by the way. To přestřelujem. My vyhráme duely, kámo, já to vidím. Ivan Hemorjay. Ivan je Rusak a Hemorjay je odkud. Taky? Nice. Čau, Ladux. Ten Anguist je dobrý, ale bacha na to. Když dá kill, tak má ultinu. No nejlepší to vyhrát na čas, kámo, že umře Killes a doma to bude hrát na stůl na anti-defuse. A nebo Killes zabije, to je ještě lepší, vole. B main take. Přesně ten, který jsem dělal na Mohleplantu, actually. Ale já jaký dělali už, takže... Nice. Ty taky, kárečku. No, Metizport, that's not allowed. What? Not only have they found a couple of kills to equalize the kills found by Enterprise, máš propadlý hrudník. Damage onto Doma, and this could potentially be the pickup if he's not careful. Flash out. Jo! Jo! Ty piš to byly facky, vole, co to bylo, kámo. Clean? To bylo clean.
To bylo hodně clean, kámo, tak viděli přesně tam jeden cypher. To je antistrat? Possible? To bylo úplně, kámo, pixel perfect. A ultinka, kámo, ultinka jako příšerná, ne? A ty ultinka byla příšerná, chlapi, jako ty vole. Jako to sorry, ale píči. Takhle šikmouka mohl dát rovnou, vole, na delay, nebo rovnou k němu, ne? No to použil jak Raze, kámo, tu ultinu. Ale jako pressure dobrý. To neslyšel? To neslyšíš, jak to cinkne ten enemy ult? Čajůce. Třeba Astru slyší, jak kasí stáry, jakoby, tam, kde sedí. Dolítali jsme, chat. 2 ultiny, no. 2 ultiny, težo, bridge. Použitý. Misnul na right click. Kámo, viděl jsem to tam. Tu ideu, execution, mech. A rakety, taky nejsem fanoušek. To byl blbý kol, no. Tried to go for the ace, understandable. Right now, a main aggression seems to be the main plan, and it's the same execute from Enterprise. To je greedy, ne, od toho cyphera. Kámo, životka pojebaná. Ještě jednoho dal. Jak jako zabil? Čum! On umřel a pak ještě zabil. Co to je do píči? Ok, 7 na Bčko, chat, 7 na Bčko. Ani jednoho. The silver lining for Doma is that 2 players against him are low, and they could be easily picked up, but he hasn't even been able to get the spike down. Co dělal, neumí polenčit, kámo. Juicy going all the way around Metizport with multiple angles to play with. They just can't not be disorganized. They have to group up together. The drone figuring out where he is. Guided salvos go in his direction. Ona napadne ta taverka. A to seru. Se podíváme na stránky. Looking to do anything too aggressive. It's just the Cypher setting up utility on the top side of the map. They know that Metizport can't help themselves but push aggressively on this defense. They have to read, just not quite the time. Oh, dojebali se jim kamerky, to není Anguist. The timing is rough. Metizport know of the. Jo, on už není 100 Thieves, sorry, kámo, mám zafixovaný 100 Thieves. Takže bude bank! A ukáže svůj kok. Let's go, kámo. Sorry, já jsem saknutý v minulosti. U Benka. Počkej, ale ta pauzička, kámo. Tam je díra. Jo, pauzička nasypala. Just on the other side, able to get that first pick, and Enterprise resetting to go on the other side of the map. Že tady je finta jak svině, kterou podle mě neví ani EP, jak by to dělali. Ta raketa, když je na ten box, tak vybuchne tak akorát na roh toho, kam se dává kamera. Jo, Sider, kámo, životní kolo. To vypadá divně, kámo. To vypadá divně. Here we go, 4 versus 5. Metizport have got the advantage and realize they don't really need to take that fight back, though they do expend a flashpoint to retake their side. Jako EP overall víc sedí defendy, mi přijde, ne? Nevím, jestli minulou poté na comeback na ataku, ale představu vždycky tak, kámo, na defendu, jas, na vipu, je na tom perlu, je na tom havenu, kámo, to vždycky lítá jak drak. The defensive side of Enterprise is a little bit untested, so we'll leave
not only might be desired, but might be necessary. Když Zeke Planner má ultinu, kámo, a můžeme vymyslet něco úplně nádhernýho. Although with it, taking over the site is that much easier. Oh, there are still some guided salvos in play here. Jusu able to shut down Doma as he gets out of position. A neplentí? Proč plentí Jetka? It does eventually drop, but Jusu ends up with the ace, a smile. Že ti jen si nekousal nechty, kámo. This is very similar to the previous half. Nice, not nice. To regress and come out on top from the Nice. side, but instead this time things have changed a little bit. It's Yas that comes out on top with a double kill. Nice. To go for more. Zeke holds his line. Metizport unable to break the attacking curse from the get-go. To nebyli chábři. Which could allow for an early lead for their opponents. And that's not something Metizport want, especially considering they're a map down. Če děláte to někdo tady? Přijďte se. A proč? Nevím, to lidi dělají jakoby na antistres. Nestáje na nohách? To je jako nějak jako chutná, vole, já to nerozumím, vole. Není moc chálka, vole. To samý jako... Nice, huge kill, kámo, 5 životů, nádhera. Bonusek, pome, kámo. Mě by někomu hodit toho Guardiana, a už hodil domově Guardiana, nice. Not a done and dusted round by all means. A good decision to regroup and recalibrate the sight on their eyes. Píčo, do Bčka, který je weak. Only downside is Jazz is low. If he's entry in as a rifle. A pozor, tady už je zbraň. Jen to trvá 20 let. A už to není weak, už jsme pušli Ačko. Offengle jak bomba. Nevadí, je to bait pro... Nice! Kokot! Čaroděj! Co čaruješ? Dobrý stun. Je škoda. To je taková škoda tohle kolo, to mělo tak dobrou myšlenku. A furt to má dobrou myšlenku. Still will agree with that. Still will agree with you. 10 seconds left. Killers, 1v2. Oh! Maybe there's a chance. Surely not. Rolling Thunder forced out. With Killers. Okay. Champions minutes, that is. Ostrost! Double kill, that is huge. Honestly, that previous round could have completely destroyed Metasport's mental. Rychlé ruky větvičky. Kámo, nemůžeš mít ruky bazuky, když si dojeváváš denně ruce na myšce, vole. Well, Enterprise are really feeling it now. Peeking, getting a multi-killer Spike just left in a really uncomfortable position on a buy that Metizport just don't have the weaponry for. And you can't even flank to try and get both the sides watched. No když jsou v píku, tak hrajou, no. Fully flashed, forced to back out, Bursey goes down, 2 versus 5, 2 Vaše biceps. What else do you do? Kolik vyhrál Majoru? Joj. Scouter doba CSK už skončila, kámo. Nice. That's a good early pick, but it is traded instantly. You can see Enterprise have got a good read on this. 3 players already finding themselves. No ne, OG tak asi není nejlepší, ale bych si ho pamatoval. Find some odd shots through. Incendiary, it's a bit wide. Where is it? Yeah, there's a little bit of a gap, but Anguist finds it. Huh? Yeah, so he's just gonna have to be patient here. No flashes available for Enterprise. Joj, Volbengos. Pozor, pozor. Pozor, chlap. Pozor, do piči. Dobře, Luci, dobře.
Metizport. No viděl. Mu to nekolnou. Even if they haven't, this is a hard ask. Dobrá kamerka. Co to je? Tam byla děurka. Kamo, doma hodně ostrý chlap, když chce. Nevypadli? No Metis vypadnou. Štěpan. Liquid nevypadli, no? A to jsem neříkal, do piče. Dobrá ultinka. Wallbang nebo right click do pusinky? Wallbang, nice. Hoří! Já to seru. Kámo. Metizport well and truly in the fight. Starting nearby for reinforcements if needed. Hodně pomalý koleso. Nejedí sek a stůl ho zajebal. Protože PL má ty černé klávesy s někým i. Kamo. Já si někdy přijdu, že je řeknu jednu věc a vy reagujete na 14. věc. Jenom je velmi jiným jazykem. Necháme to být, kamo. Jsem smutný. No, impossible, especially with the ultimates available. It's just time is the bigger problem. A vždycky je to pleb, kámo. Jako fakt to je pattern do piči. Je to už musí být extra, kámo, aby jako sub psal pičoviny. A vždycky, kámo, když jsem zmatenej, ty pičo, tak to je blbý. Kde mám to lokamiky? Oh shit, to byla dobrá ultina, ale zase, to byla popič ultina. Timing ještě. Kámo, magický téma po druhý. A nám je posunul webku. To stop Metisport's 3-round streak. Just another good crunch. Metizport just holding out to see exactly what EP were doing, but by the time it actually came through, damage was already done. We're just surrounded. Damage done would be nice. Economy is... Vezme to nejít OP stream. Jako to je fakt nenapodobitelné. Nobody dying is major though for Enterprise. When you look at their money, keeps things good. A screenovat 200 mečů na Facey tu, no. Mickey by se jaký psal, podle mě. On je jeho vzor. A ta verka je těžká, kámo. Kvůli tomu kompu udržet. Co mu dál? Postříví ho nepálí, chat, pamatujte si to. Timing? Do píči, vole. Enterprise needs something and they need it quick, but it's not coming. Kámo. Not at all. Metizport aren't budging, they aren't moving, they aren't giving them anything to work with. Sure, Yas gets to Bčko je disaster. But I think that's where the dust settles. That's where he can get put to rest with Jusu on the backstab. Metizport. Ooh, Metizport wanted to go for this. Nice, naše vypo, prostě to je masterclass. Operator Jas. Dobrý, tohle není dobrý, ale... Is dealt with quickly. Leaving things on a 2 versus 2. The Spike hasn't found any space onto his side just yet, and the fact that Enterprise are grouping up together here is important. Well, there's a rotation, and Enterprise are required to read it.
A víc mě bavili v tom Throne Liberty u Spikea ty lidi, kteří se mu tam bouřili. Bylo lepší než Grender ještě, actually. Mně přišlo vyhrožovat, kámo, že mu seberou guildu, kámo, to jsem se poseru smíchy. Kámo, to bylo třeba dát kill a vyučit toho druhýho. Viděl ho, mu to nikdo nekolnul! My se viděli navzájem. Pane bože, proč mu nekoluje někdo z mrtvoly? Not what he would have liked. Starkey has to do it by himself. That's the head on the first one. The other one's on the spike. He's got perfect information. Incendiary to one and knowing that he'll get funneled towards the left. Nice, vole! Musí dát counter rakety, jakmile... Knows there's a lot coming his way. All but a strike. Nice! It disrupts the play, and it's enough to destroy Juicy, vole. But it's not enough to get more than one kill. Jazz a player advantage. I won't want to peek this without a flash. Timing might be good, but there's so many bodies there. Timing. Nice shot. Nice. Takhle ve stylu. Takhle ve stylu, vole. Enterprise eliminate Metizport.